Ahoj, Tondo. Ahoj. Vánoce jsou za dveřmi a k ním se neodmyslitelně pojí i cukroví. Co ty a sladké? Tak já sladké mám rád. Jím ho docela často, jak mám rád sušenky, čokolády, dá se říct všechno a vánoční cukroví není výjimkou. Pomáháš doma s pečením vánočního cukroví? Moc ne, spíš ujídám mamce s babičkou, který to mají na starost a starají se o to, takže moc velký pomocník nejsem. Letos si mimo babičky a maminky vyzkoušel zdobení vánočních perničků i Tonda. Já jsem dostal za úkol zdobit perničky, tak jdeme na to. My slavíme Vánoce u babičky, takže se hlavně o to stará babička a mamka jí pomáhá. Už jsem je párkrát zdobil, ale vážně výjimečně, maximálně nějak pomáhám. Moc je nejím, mám radši jiný vánoční cukroví, takže úplně nějak nemusím. Ještě tady klukům ozdobím sněhuláka, aby se jaký mohli se mnou dát. Tak trenér říkal, ať hlavně si odpočineme a ať to nepřeháníme s jídlem, protože toho pohybu o Vánocích tolik není. Takže asi určitě trenér sám moc dobře ví, že si každý dá, ale v nějaký míře, aby to nebylo moc přehnaný. Nejraději mám vanilkový rohlíčky, pak takový kokosový kuličky, který babička dělá a všechno, od všeho trochu, všechno rád ochutnám, nejsem nijak vyhraněný pro něco. Tak já tady zdobím stromeček, hvězdičku, sněhuláka, prasátko, srdíčko je tady, ozdobím ho, že tady tou vanilkovou směsí obtáhnu strany a nechám ho bejt, abych toho moc na něm neskazil. Tak nazdobil jsem perničky a nemusí jezdit kamarád. Tondo, jak ti to bavilo, zdobení perničků? Jo, bylo to příjemné zpestření a myslím si, že bych si to měl vyzkoušet častěji, abych se i v tom zdokonalil a byl jsem v tom lepší. Svátky jsou opravdu za dveřmi, jak se na ně těšíš? Těším se hodně, protože u nás se to bere jako taková rodinná sešlost, protože se moc nevidíme, takže se to sjede 23. vždycky u babičky a celkově se ty Vánoce slavějí celá rodina, takže se na to těším hodně. Co bys si nejvíce přál k Vánocům? Tak k Vánocům bych si nejvíc přál, aby jsme se celá rodina sešli ve zdraví a ve spokojenosti a aby vlastně to zdraví nás provázelo celý další rok a byli jsme všichni šťastní a spokojení.